Počasí se střídá a tak je potřeba využít každý slunečný den k letním radovánkám. Proč nově pod Radhoštěm mohou malí i velcí vyzkoušet novinky, které jsou v provozu jen pár týdnů. Je tady nová skluzavka a tak. Jsme tady se klouzali, točili jsme se a byli jsme všude úplně ve všech bazénech teď dneska. Z Ostravy přijel do Rožnova malý Adam, je tu u dědy na prázdninách. Tak já jsem tady poprvé a je to tu super, nečekal jsem, akorát by tady mohlo být více skluzavek. Ale jinak je to tu super. I když jsou děti dnes náročné, návštěvníci jsou velmi spokojení. Atrakce určitě udělali hodně, protože dřív tady byly jenom dva bazény, úplně obyčejné, lidi radši dávali přednost vedlejším koupalištím nebo akvaparkům. Z brusu nový je v Rožnově houpací bazén a atraktivní divoká řeka. Oprava přišla na víc než 21 milionů korun, z toho většinu získala radnice z dotace. Také ve Valašském Meziříčí se v místním plaveckém areálu střídají stovky lidí. Já jsem to přišla s kamoškama, koupili jsme si cukrovou vatu a je tu sranda. Tak jako ono to tady je celkem dobré, ale mě třeba vadí, že jsou tam třeba dlouhé fronty na ty věci. No tak dobré, a i velikost bazénu dobré. Už 6 let tu dělá plavčíka Ondřej Haraš. Ten nám také řekl, že areál drží rekord přes 2000 návštěvníků. Letos zatím tahle hranice ohrožena nebyla, koupaliště se zaplnilo až v posledních dnech. Letos ta sezona začátku byla slabší. Od června to počasí moc nebylo, ale teďka nám to vynahradilo a už máme týden hezky. Bohužel část areálu stále čeká na renovaci. Podle informací z radnice město zatím nemá na opravu dostatečné množství peněz. Těžko říci, lidé občas se ptají, proč to není spravené, proč se s tím něco nedělá, nějaké plány na renovaci byly, ale vždycky to skrskotalo a myslím, že kapacita je dostatečná. Dobrá zpráva ale je, že zatím tu nemuseli řešit žádné úrazy, až na pár odřenin.